fish, vole. Míra hrál tak tvrdě a rychle, že mu upadla Dvouslavka. Yeah! Míra! Yeah! Miroslavik! OK, máš klíč, prosím mě. Words we nothing, kdy pomůžou. Mám jenom klíč, Míra o srdci. UFO porno. UFO porno! Porno! Jimbo! Jebat Lego! Jebat Lego! Zdravně! Ať už to znamená cokoliv. Já bych chtěl jenom říct, že tohle je můj pravděpodobně první, nebo určitě první a pravděpodobně poslední koncert s touhle kapelou. Ne! A... Ne! To je na piču. Já myslím, že by bylo úplně skvělý, kdyby se tady mezi váma našel někdo, kdyby to po mně vzal. Takže tímhle to bych to chtěl nějakým způsobem uvést, že myslím, že by bylo strašně smutný, kdyby se ve městě jako je písek a samozřejmě v jeho okolí nenašel někdo, kdo by chtěl zpívat s touhletou skvělou kapelou. Netýká se to zdaleka jenom kluků, týká se to úplně stejnou měrou holek jako kluků, protože hardcore by měl být otevřený místo úplně pro všechny, měl by tam existovat naprostá rovnost. Takže popřemýšlejte o tom, není to vůbec nic těžkýho. Já když jsem 16 za poprvý mikrofon do ruky, tak to byla čistá tragédie. Neříkám, že teď je to lepší, ale minimálně mě to baví. Takže pojedeme dál? Můžem? A jedem.
ta diskokoule tady dělá krásnou atmosféru. Můžete někde blíž a pařit. Přijde všechno časem, myslím, že je netrpělivý.